Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude live update, Q&A a takový víc povídací video po další době. Předmluvit za můj hlas, protože je na mě slyšet, že jsem nemocná, mám rýmu, začala jsem kašlat, nedělá mi klimatizace v práci dobře, takže jsem na to dopletila už tohle léto asi po třetí. Já jsem vám psala na Instagramu, abyste mi psali nějaké otázky, případně témata, který mám v tomhletom videu probrat, a já jsem si jich teda pár vybrala, na který vám tady odpovím. By the way, pokud mě nesledujete na Instagramu, tak mě určitě nezapomeňte sledovat a jdeme teda na video. První otázka, která mě tam zaujala, byla, jaký je tvůj vztah k jídlu a porovnej ho teď a předtím. Tak já bych řekla, že můj momentální vztah k jídlu je kladný a je určitě hodně zdravější než před pár lety. Protože vzhledem k tomu, že jsem byla předtím v toxickém vztahu, kde mi bylo hned na začátku, prostě v roce 2019, řekněme, řečeno, že musím zhubnout, pokud chci, aby jsme spolu byli, a prostě bylo mi to dáno jako takhle najevo, tak jsem měla hodně toxický vztah k jídlu, vyčítala jsem si každý jídlo, každou zmrzlinu, každou sladkost, extrémně jsem si počítala kalorie, což třeba hlídám se i teď, ale ten vztah k jídlu je prostě o hodně kladnější, než byl dřív. Můj vztah k jídlu v roce asi 2020-2021 byl úplně nejhorší a vyčítala úplně všechno. Co se týká teď momentálně mýho vztahu k jídlu, tak já už ty kalorie moc neřeším, jim víc jako intuitivně, protože teď už samozřejmě vím, kolik co má kalorií a dokážu si to tak nějak jako v hlavě spočítat, ale prostě když jsme někde na nějaký večeři, tak si prostě neubírám tu radost a dám si prostě něco dobrýho. Bych řekla, že jsem prostě s tím vztahem k tomu jídlu hodně jako vyspěla i věkem a i tenkrát prostě byla taková blbá doba, doba i Instagramu, TikToku, který prostě v té době hodně jako ovlivňoval můj život, tak teď bych řekla, že ten vztah k jídlu je teda prostě hodně lepší. Já jsem vlastně během roku 2019 a 20 zhubla, myslím, že to bylo kolem 16 kilo, a teď za poslední rok jsem 3-4 kila přibrala, což jsem úplně nechtěla, ale už jsem se právě tolik nehlídala a teď jsem si prostě řekla, že dám ty 3-4 kila zase dolů, takže dneska jsem ráno měla radost, protože se mi prostě na váze ukázalo o 2,5 kila menší číslo než před měsícem. Já jsem taky měla hroznou obsesi s vážením, já jsem se ty 3 roky dozadu fakt jako extrémně každý den vážila a nesměla tam být prostě ani o gram víc, prostě to zkazilo úplně celý můj den. A to bylo na tom nejhorší, že vlastně moje nálada se odvíjela od toho čísla na váze a to už prostě nechci nikdy dopustit. Jsem ráda, že se mi prostě podařilo zhubnout těch 2,5 kila teď jako zpátky zdravým způsobem, samozřejmě jím úplně všechno, jím trošku v menším množství, než jsem jedla poslední půl rok, ale nějak extra se nehlídám a jím intuitivně. Jo, například teď moje mamka zhubla 18 kilo, dala v podstatě i na moje rady, protože se mi říkala, že jestli chci zhubnout, musíš jíst, že jo, míň, nesmíš jíst po večerech. A ona se i do toho nějak sama se do toho vžila, začala si taky počítat kalorie a zdravým způsobem zhubla, takže se to dá, ale prostě už nikdy taky nechci spadnout do toho, že bych to jídlo tak extrémně řešila jako tenkrát. Jako já jsem naštěstí nikdy neměla problémy příjmem potravy, jakože anorexie, bulimie, tyhle ty věci, nikdy jsem to neměla a jsem za to vděčná, že jsem do tohohle nikdy nespadla, ale není tak těžký do tohohle spadnout. Pak tam na tohle trošku navazovala i otázka, jak to mám teď s fitkem, jestli cvičím pravidelně nebo mám teď pauzu. Tak jakoby pauzu nemám, snažím se chodit pravidelně, ale úplně mi to v poslední době nevychází, protože jsem často nemocná. Nedělá mi klima v práci dobře, tak jsem byla cvičit po delší době. Prostě já blbá jsem začala s váhama, se kterýma jsem skončila, takže mi to samozřejmě neudělalo dobře, měla jsem teď 3 dny úplně extrémní svalovou horečku. To je i důvod, proč jsem teď možná nemocná, protože ta klima do toho, ta svalovka, neudělalo mi to úplně dobře. Ale to fitko už mě úplně nenaplňuje tak jako předtím. Takže jsem si teď právě řekla, že to proložím, nebo zkusím proložit jiným sportem, a dala jsem se teď na tenis, chci se naučit pořádně hrát tenis. Celá mě v tomhle tom inspiroval i Vojta, protože Vojta hraje úplně skvěle, jakože on je samouk.
Učil se to dřív sám, ale hraje úplně výborně a vzal mě právě asi 2 měsíce dozadu na kurt a mě to začalo hrozně bavit. Takže neříkám, že nějak extra mi to jde, ale začala jsem teď chodit na tréninky a chci se v tom zlepšovat a zároveň to budu prokládat fitkem, takže já jsem dřív byla úplně obses s tím, abych chodila do fitka minimálně 4x, ne-li 5x týdně, jinak to pro mě bylo úplně naprd týden. Ale teď budu ráda, když půjdu prostě 2x, 3x, do toho si dám ten tenis a bude to prostě tak jako zdravě vyvážený, ale už prostě nechci tlačit tolik na pilu jako dřív, protože s tou prací není úplně lehký to i zkombinovat prostě fitko, zkombinovat, abych měla všechno připravený, do toho natáčet. Zabere to prostě hrozně moc času. Už jsem měla i takový chvíle, kdy jsem byla fakt jako psychicky i fyzicky vyčerpaná a to nechci dopustit. Chci být prostě v klidu, nechci se stresovat, protože stres pak prostě vede k určitým jako zdravotním problémům a chci brát prostě všechno v pohodě a nechat to plynout. Pak tam byla otázka, jak hospodaříš s penězi a jestli si nějaký peníze odkládám bokem. Tak odkládám, snažím se s penězi hospodařit relativně jako dobře, myslím si, že mi to jde. Samozřejmě já tím, že prostě jako vydělávám už 2 roky a mám ráda tu svobodu toho, že si můžu dovolit a koupit si, co chci, tak prostě když se mi něco líbí, tak já si to koupím. Já nejsem jako člověk, který by si zase jako škudil každou korunu a kdyby se mi něco líbilo, takže si to nekoupím. Jako koukám hodně na peníze, nejradši samozřejmě nakupuju jako ve slevě, to asi každý. Ale pokud se mi fakt jako něco vyloženě líbí a vím, že to užiju a vím, že to potřebuju, tak si to prostě koupím. Já mám vlastně 2 účty, mám normální běžný účet a mám spořící účet. Na ten spořící účet si dávám vlastně hned po výplatě každý měsíc určitou částku z mojí výplaty a šetřím si ji s tím, že nevím, na co tu částku někdy použiju, prostě to je ve hvězdách, ale mám nějakou jako určitou představu o tom, kolik bych tam chtěla třeba za dalších 4-5 let našetřit a co se s těma penězmi pak bude, jak se budou investovat, to uvidíme. Nemám s tím nějaký velký plán momentálně, ale každopádně šetřím si, co potřebuji na živobytí, mám na svém běžném účtě a myslím si, že relativně zvládám hospodařit s penězma. Samozřejmě ušetřila bych z té vyplaty i víc, kdybych chtěla, ale zase nejsem člověk, jak říkám, který si prostě upírá tu radost a nekoupí si, jako, co potřebuje a co chce. Jaké red flags na klukovi nepřekousneš a přiznáš nějaké ty své? Nevím, jestli mě vyloženě nějaký napadají, ale nesnáším, když kluk lže a když je arrogantní. Nesnáším prostě, když ten kluk jakoby nebere ohled na tu holku, respektive když já mám třeba špatnou jako náladu, tak Vojta se mě zeptá, co mi je, jak prostě mě může rozveselit nebo něco takového a to jsem v tom minulém vztahu neměla a cítila jsem se tím pádem hrozně sama, takže já prostě nemám ráda takový ten pocit té samoty a mám ráda, když mi Vojta dodává pocit, jako že jsme na to dva a když je nějaký problém, tak vím, že on tady pro mě bude a že mi prostě s čímkoliv pomůže. Ale jako vyloženě mě asi nějak nic nenapadá, jakože samozřejmě největší red flag byl v mém minulém vztahu, že můj kluk byl na oboje pohlaví, což mi zatajoval, takže to byl asi pro mě úplně největší red flag a ten jsem jako fakt nepřekousla. A moje red flag, já jsem docela impulzivní, to by mohl být takový můj asi největší red flag. A jinak mi asi žádnej nenapadá, jakože já nevím, já se snažím jako bejžím prostě chovat tak, jako se lidi chovají ke mně a prostě když je ke mně někdo jako hodnej, tak prostě mu to oplácím, ale prostě když je na mě někdo zlej, tak já nedokážu se přetvařovat a být na toho člověka hodná. Jo, takže já se chovám k lidem tak, jako, jak oni se chovají ke mně. Byla tady otázka, která mě pobavila, protože já prostě nevím, já jako točím na sociální sítě, točím docela jako často, točím dlouho a překvapuje mě, že to někteří lidi nevědí. Každopádně byla tam otázka, jak často se vídáte s přítelem, tak my spolu s přítelem jako bydlíme už, teď máme teda 2 měsíce svůj jako větší byt, ale přítel ode mě u mě už asi od února jako bydlí. Přistěhoval se ke mně do toho starého bytu a tenhle ten byt jsme si vzali spolu, takže vlastně už od února bydlíme spolu, že to vlastně vidíme každý den. Mně se vybila kamera, tak snad nebude vadit, že to dotočím na telefon. Každopádně další otázka, která tam byla, tak je vztah mých rodičů s Vojtou, jestli se rozumí a tak.
naštěstí si rozumějí a jsem za to hrozně ráda, protože pro mě je vztah prostě jako můj k Vojtovo rodičům, tak Vojty k mým rodičům hrozně důležitý. Já bych prostě nepřinesla přesto, aby moje rodiče si prostě nerozuměli s mým klukem, nedej bože, budoucím manželem třeba řekněme. Pro mě je tohle hrozně důležitý a v tom minulém vztahu to tam úplně neklapalo a prostě ty důvody byly obvious. Nejvíc pro mě znamená, že si můj taťka rozumí s Vojtou, protože s mým taťkou je to taky trošku takový komplikovaný, ale jsem fakt vděčná, že si rozumějí. Moje mamka má Vojtu ráda, já mám zase ráda Vojty rodiče i celou vlastně Vojtovou rodinu, takže jsem za to hrozně moc vděčná, že to takhle jako dopadlo, že to takhle je a hrozně ráda tam k ním i jezdím. Vojta zase rád jezdí k nám, takže je to takový hezký vždycky setkání a teď vlastně příští týden budeme dělat grilovačku, kde budou vlastně jako obě naše rodiny, takže se na to hrozně těším a hodně to pro mě znamená. Další otázka, co tam byla, tak bylo, jestli chceme s Vojtou navždy zůstat ve Vídni nebo vyzkoušet novou zemi nebo se vrátit do Česka. Zatím na dalších pár let si myslím, že zůstaneme pořád ve Vídni, jakože máme tady teď ten novej byt a jsme tady relativně spokojení, takže si nemyslím, že by teď v nejbližších letech jsme plánovali žít někde jinde. Samozřejmě do budoucna, jakože Vojta by byl, si myslím, ochotný zkusit život i někde v nějaký jiný zemi, protože on je takový jako cestovatel a takový dobrodruh a je to pro něj prostě všechno hrozně snazší. Já zase samozřejmě přemýšlím víc jako prakticky, že no v této zemi nefunguje toto a tam je toto jinak a prostě na to nejsem zvyklá. Já už spíš jako nejsem taková, že bych šla zkusit život asi do nějaký úplně zase jako jiný země, kde nevím, jak to funguje. Ale co se týká těch Čech, tak uvidíme, jakože je to otevřený. Já si myslím, že někdy v budoucnu třeba se do Čech jako zpátky vrátíme. Jakože teď já něco řeknu a za 2 roky to může být úplně jinak. Takže je to takový otevřený, já se tým myšlence úplně nebráním, protože a jsem teď víc v poslední době začala přemýšlet o tom, jaký jako to je v Rakousku třeba vychovávat děti. A za mě to prostě není už jenom jako z hlediska té jako školní docházky a všechno okolo, co se točí školy, úplně jednoduchý, protože tady věci fungují úplně jinak. Co se mi třeba na rovinu nelíbí, tak jsou smíšený ty školy, protože tady neexistuje třída, kde by byly jenom Rakušani, jako tady je 90% třídy, jako jsou Turci většinou, Albánci, Srbové. Nevím, jestli to je úplně jako prostředí, ve kterém bych chtěla jako vychovávat své budoucí dítě, nevím. Takže jakože je to hrozně otevřený, já tady neříkám na rovinu, že to bude tak a tak, neplánuju nic takového dopředu, ale kdo ví. Další otázka tam byla, kam bych se chtěla v budoucnu ještě podívat. Moje nejvíc asi vysněná destinace byla Dubaj, kterou jsem si teď splnila a jsem za to hrozně vděčná, pořád nechápu, že jsme fakt byli v Dubaji. A pak asi moje, já mám 2 takové destinace, protože každý je jiný kontinent, tak hrozně bych chtěla do USA, buď do New Yorku nebo do Los Angeles, ale spíš asi do Los Angeles, protože prostě četla jsem plno knížek, který se odehrávaly v Los Angeles. Viděla jsem plno seriálů, který se odehrávaly v Los Angeles a chtěla bych hrozně navštívit ty místa a vidět, jak to tam prostě doopravdy funguje, jak to vypadá. Pak bych chtěla hrozně asi se podívat do Thajska, úplně nejvíc, nebo Bali, prostě nějakou takovouhle exotickou destinaci. Takže uvidíme, třeba to klapne příští rok. Jak se naučit německy? Na to jste se mě ptali taky hodně, taky jste se mě ptali, jestli budu točit zase nějaký vlog v němčině, tak já bych hrozně ráda, ale říkám, že nebude, určitě ho jednou natočím, ale já na to v podstatě tak nemám úplně čas, protože k tomu musím přidělávat ty titulky a to je pro mě prostě o 3 hodiny práce navíc. Takže až na to budu mít někdy víc času, tak mile ráda. Ale já jsem se německy naučila v podstatě hodně rychle. Já sama vlastně ani nechápu jak. Ale co bych lidem asi doporučila, tak je obklopovat se tím jazykem, protože já jsem si pouštila v tu dobu písničky v němčině, já jsem si pouštila německý seriály, třeba Elite na Netflixu, já jsem začala koukat jenom s německým dubbingem a teď, když na to koukám v angličtině, tak mi to přijde hrozně divný. Takže já fakt si teď každou novou sérii, která vyjde, pouštím jako v německém dubbingu. Vlastně přinastavila jsem si telefon do němčiny a od toho jsem už nikdy neopustila, jakože fakt 5 let mám telefon nastavený jenom v němčině a do češtiny už jsem se ho nikdy jako nevrátila. Takže pro mě
jako za mě je hrozně důležitý se tím jazykem tak jako nevědomě obklopovat a oni ty slova přijdou sami. Už jenom prostě, když máte ten telefon nastavený v němčině, tak vy víte, jak to tam v té češtině je napsané, ty nastavení a tak dále. Ale vy, když to procházíte v té němčině, tak jsou to pro vás nová slova. Vidíte je každý den, takže si je pak pamatujete, pak je využijete v reálném životě. Takže za mě je nejdůležitější ta slovní zásoba, kterou se dá fakt jako obklopovat dennodenně z vlastní iniciativy a potom si ty slova začnete prostě dávat dohromady a začnete z toho tvořit věty a ta gramatika je samozřejmě trošku těžší, ale to je prostě něco, co chce trénink, co chce naposlouchat, bavit se s rodilým mluvčím, být v té zemi a mluvit s těmi lidmi, co tady bydlí. Přijde to podle mě samo, jakože fakt pro mě nebylo vůbec těžký naučit se německy a naučila jsem se to v rámci asi roku a půl. Jo, samozřejmě ta němčina se pořád zlepšuje, ale řekla bych, že tak nějak jako plynule jsem za rok a půl mluvit dokázala. A pak poslední otázka, která tam byla a kterou bych tohle video zakončila, tak je, jestli jsem teď momentálně šťastná. Tak já jsem momentálně úplně nejšťastnější. Já mám momentálně všechno, co jsem kdy v životě chtěla. Mám momentálně všechno, co potřebuju. Mám kolem sebe lidi, který mám ráda, který vím, že se na ně můžu spolehnout. Mám lásku. Jsem momentálně fakt hodně spokojená. Viděla jsem prostě za poslední rok hrozně moc nových míst, takže já jsem fakt neskutečně šťastná a doufám, že to takhle bude i nadále. Já bych řekla, že pro můj osobní rozvoj je hrozně důležitý mít takový ten pocit jistoty a bezpečí, což momentálně mám. Díky tomu se můžu nějak zase jako sebe rozvíjet a mít zase prostě otevřenější názory na věci. Tím, že jsem potkala Vojtu, tak mi to pozitivně hodně zlepšilo život, protože už nejsem sama. Už vidím zase prostě nějaký jiný pohled na věci, protože ho vedle sebe mám a ne vždycky se shodneme na názorech, ale já si ráda vyslechnu jeho názor a kolikrát je lepší třeba než ten můj názor. Takže to mi hrozně otevřelo oči a I'm so happy. Moc děkuju, že jste dokoukali tohleto video až do konce. Bylo pro mě docela náročné teda mluvit s tou rýmou, takže jsem zvědavá, jak to vůbec bude znít. Snad se to dalo poslouchat. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Pa, pa.